Vítám vás u dnešního Maminkáře. Povídat si budeme o pedagogice Montessori. Také o tom, jak se liší Montessori školka od té klasické, ale i o tom, zdali je Montessori vhodné pro všechny děti. To vše se zakladatelkou Montessori školky Jonáš, paní Michaelou Ehrenbergerovou. Dobrý den. Dobrý den. Tak prozraďte nám, čím se vlastně směr Montessori vyznačuje. Co to je? Tak je to, jak jste řekla správně na začátku, je to pedagogika. Je to pedagogika inspirovaná Marií Montessori, což je italská pedagožka, dětská lékařka, psycholožka, psychiatrička, která se rozhodla pozorovat děti a nějakým způsobem přenést toto své pozorování do praxe. Založila první dům pro děti nebo dům dětí, pro znevýhodněné rodiny, pro sociálně slabší, pro handicapované děti. A tam jim nastolila nějaký řád, pořádek a sledovala je při práci. Takže tyhle ty principy, z toho vznikly jakési principy, které ona aplikovala dál a potom věnovala zbytek svého života tomu, že jezdila po světě a přednášela a tyto principy postupně zaváděla všude. Po světě. Dá se říct, jaké ty principy jsou, nebo jsou takové ty základní principy, čím se Montessori vyznačuje? Tak těch principů je samozřejmě vícero, je to jako na delší vyprávění, ale co pro ní bylo podstatně úplně nejdůležitější v jejím pozorování, byly takové základní mota typu pomoz mi, abych to dokázal sám. To znamená, my jsme tady pro ty děti, nějakým způsobem neděláme to za děti, ale podporujeme v tom a uděláme jim tu cestu nebo to prostředí, připravené prostředí takové, aby mohli jakoby tu sebeobsluhu a vůbec to, ten svůj rozvoj a vývoj si vést sami. To si myslím jedno z takových hlavních. Pak druhé, které já třeba osobně považuji za hlavní, je ruka je nástroj ducha. To znamená, že to, co máte mít potom v hlavě, nebo nic nebylo v hlavě, co předtím nebylo v rukách, to bylo taky důležité. To znamená principy práce, spojení s přírodou od konkrétna k abstraktnu a tyto principy. A možná ještě jeden z těch dalších jako poměrně známých a význačných je její pojmy senzitivních období. To znamená, každý ve svém životě má určité období, kdy je na něco senzitivní. Můžete být senzitivní na učení, čtení, psaní, ježdění na kole, lyžování. A to je období, kdy se všechno, nebo kdy vy se tuto činnost učíte podstatně snáze, jako snadněji než v jiném, každém jiném období. Ve chvíli, kdy vy tohle období podchytíte a tomu dítě třeba konkrétně v rámci toho, řeknu, čtení, tak mu nabídnete i třeba dřív, než je to běžné, to znamená dřív, než třeba dojde do základní školy, tak když vy mu to nabídnete už v jeho senzitivním období, tak to dítě se to čtení naučí podstatně snáz, s větší lehkostí, s větší radostí a tak dále. Naučí se to pochopitelně i v nesenzitivním období, když se to promešká, ale bude ho to stát trochu víc úsilí. Takže to jsou jenom senzitivní fáze, které taky si myslím, že jsou takovým stěžejním bodem. Takže asi odhaduju, že na tomhle principu staví i Montessori školky. Vy jste sama zakladatelkou jedné z nich. Tak prozraďte nám, jak se vlastně liší od klasických školek, školka Montessori. V čem je to jiné? Tak já si myslím, že jako v letčem ten provoz nebo ten běžný denní režim je obdobný standardním nebo jiným školkám. Ale co já zase považuji za takovou jinakost, nebo to, co nás nějakým způsobem liší od standardních školek, je jednak je to zmíněné připravené prostředí. To znamená, pro děti tam jsou možnosti, to dítě má možnost se rozvíjet v tom, co zrovna má, na co má to senzitivní období. Takže není výjimkou, že naše děti samozřejmě už v předškolním věku čtou, počítají, protože k tomu ten přístup mají. Takže to se liší. Každá pomůcka, my tomu nazýváme pomůcky, nemáme hračky. Každá pomůcka je pouze jednou, to znamená, děti se opravdu učí jako čekat, podporuje se tam nějaká soběstačnost, zodpovědnost za svoje činy. Další velmi zajímavá myšlenka Marie Montessori je práce na koberečcích, což jsou ohraničená místa, kde to dítě si vlastně na ten kobereček vezme svoji pomůcku, tam na ní pracuje, ve chvíli, kdy dopracuje, tak tu pomůcku sklidí a může si vzít jinou. Tak to jsou jenom takové základní, řekla bych, odlišnosti od jiných standardních školek nebo nealternativních školek. Takže takový běžný den v Montessori školce se dá přirovnat i k tomu dni klasické školce? Je to samozřejmě, tak? Pokud vezmeme ten režim, to znamená, že děti přijdou, nějakým způsobem chvilku mají práci,
A ještě tomu bych teda ráda zmínila, že samozřejmě každá Montessori školka má své pojetí Montessori, může mít jiné. Jo? Je to vlastně, já tomu říkám 100 lidí, 100 názorů. Není to o tom, že byste přišli, třeba prostředí vypadá obdobně, ale každý to má jinak. Někdo má projekty, někdo podporuje společnou činnost, někdo spíš jakoby podporuje individuální činnost dětí. Takže to je další věc, která je jako potřeba zmínit. Ale řekla bych ve standardu, to znamená děti mají nějaké přivítání, pracují, chodí ven, mají elipsy, obědvají, odpočívají a tak dále. Takže to samozřejmě vypadá. Myslím si, že základní rozdíl je už v atmosféře té školky, nebo pro mě. Je to klidnější prostředí, soustředěnější na práci. Mm-hmm. Není výjimkou, že opravdu přijdete do třídy Montessori a každé dítě pracuje a má něco rozpracovaného v takovém tom klidovém režimu. Takže to si myslím, že to je to, co poznáte na první pohled. A za mě ještě je to taková střídmost trochu v tom prostředí, protože musím se přiznat, že za ta léta, když vidím byť nádhernou, krásně vybavenou školku, standardní, která je barevná, jistě do toho bylo investováno spoustu peněz, tak pro mě už je to, pro ty děti je to přepodnětované prostředí. Takže mi vlastně i ten Montessori systém se vyznačuje jakousi jednoduchostí a takovou jakoby vlídností a jemným prostředím pro děti. Je to dnes už běžné mít možnost navštěvovat Montessori školku, třeba i dejme tomu mimo Prahu, nebo je těch školek stále ještě málo? Já si myslím, co se týče školek, tak těch přibývá, protože myslím si, že rodiče jsou lační po nějakém alternativnějším jakoby vzdělávání nebo výchově těch dětí. Takže samozřejmě přibývá. Myslím si, že v Praze jako celkem výběr je. Mimo Prahu to asi nebude úplně tak bohaté, ale rozhodně se šíří Montessori principy po celé České republice, takže je to možné. Jediné, co asi je takové trochu takový handicap tady tohoto systému, že většinou vesměs se jedná o nějaká soukromá zařízení, úplně to není běžné, což je škoda ve standardním školství, předškolním vzdělávání. To jsme tedy probrali, předškolní vzdělávání, a teď bych jenom lehce zabrousila do toho školního. Je nutné, nebo doporučila byste, aby dítě, které prošlo Montessori školkou, pokračovalo v té Montessori výchově i třeba v základní škole? To si každopádně myslím, že by to bylo krásné a bylo by to, myslím si, že spoustu rodičů si to přeje. Akorát to, co jsem zmínila, že v předškolním vzdělávání relativně možnosti jsou, jak v Praze, tak mimo Prahu, tak školní vzdělávání v Montessori systému nebo vedené pod Montessori pedagogikou je opravdu velmi minoritní. Naleznete opravdu jenom pár škol po celé České republice. A není vůbec jednoduché se tam dostat. Takže já zrovna mám to štěstí. Moje děti jsou v 8. a v 6. třídě Montessori základní školy v Praze, takže musím říct, že to považuji za velké štěstí. Nicméně, s čím se setkávám a co mi přijde škoda svým způsobem, myslím si, že velmi důležité v období dítěte je to předškolní vzdělávání. A když 6leté dítě opouští a jde i do standardní školy, tak rozhodně ta jeho adaptabilita je podstatně větší než u toho 3letého dítěte, které opouští rodinu, opouští maminku. Takže já si myslím, že třeba jsem se setkala i s názory, že někdo nepůjde do školy Montessori, to znamená, nemá pro něj smysl Montessori školka, což si myslím, že je škoda. Myslím si, že většina třeba speciálně našich rodičů ze školky se rozhodně vydává alternativnějším směrem, to znamená třeba malé komunitní školy, někdo i domácí vzdělávání, nebo Montessori školy, nebo jsou i různé pedagogické směry, které jsou rozšířenější. Ale myslím si, že i ten, kdo ví, že nepotřebuje ten systém do celého života, tak to prostředí, do kterého vypouští poprvé to svoje děťátko z domácího prostředí, je nesmírně důležité. A tam jsem pochopitelně přesvědčená, jakožto zakladatelka Montessori školky, že naše prostředí tomu dítěti dává opravdu do celého života, i ty 3 roky, které u nás tráví, to nejvíc, co se může dát. Je podle vás Montessori pedagogika vhodná pro všechny děti? Hodí se pro všechny? Tak my s nadsázkou říkáme, že je pro všechny děti, ale není pro všechny rodiče. Takže tam někdy samozřejmě to může být velmi náročné,
ale obvykle to bývá tak, že když je v souznění rodič s tou pedagogikou, tak nebo s tím směrem a vůbec s těmi principy, tak i to dítě snáze zapadne. Mm-hmm. Ale musím říct, že jsme se setkali i s, jedná se o velmi málo případů, opravdu to jsou jako jednotky nebo jednotka, kdy třeba cítíme, že pro to dítě, než se snažit ho nějakým způsobem soustavně sklidňovat u koberečku na nějaké individuální práci, tak pro něj třeba taková lesní školka v určitém věku, třeba speciálně beru v tom předškolním věku, může být podstatně prospěšnější. Jo, je to samozřejmě velmi individuální, velmi křehká záležitost, ale jenom tím si říct, že jsem jakoby daleka toho, abych tady hlásala, že prostě Montessori je jedině, vždycky, pro všechny, za každých podmínek a okolností. My celkem to ještě tím jakoby můžu říct, nebo o nás, každý vnímá Montessori směr jinak. My nejsme úplně ortodoxní, nebo respektive, když budu mluvit sama za sebe, nejsem úplně ortodoxní, takže mě se líbí inspirovat se lesní pedagogikou, waldorfskou pedagogikou, nemám jakoby proti tomu nic, nemám uzavřené prostě, že toto už není dostatečně Montessori. Líbí se nám a máme takhle i naši školku postavenou, takový ten, my tomu říkáme, zdravý selský rozum, takže těm dětem nabídnout to nejlepší, co můžeme, ale nemáme to, že se potřebujeme opravdu omezit pouze na principy Marie Montessori. Striky. Rozumím, rozumím. Každopádně se zeptám, samotný směr Montessori nebo ta pedagogika, co těm dětem do života přinese? Dokázala byste třeba nějak shrnout, v čem je může pozitivně ovlivnit a co by třeba pro rodiče mohlo být motivující, aby opravdu se tímto směrem vydali? Já si myslím, nebo o tom jsem přesvědčená, že my v těch dětech budujeme nějakým způsobem opravdu tu samostatnost, možnost rozhodnout se. Teď nemyslím to úplně špatně, ale když to nazvu jakoby stádovitostí, co prostě se v některých školkách i vzhledem k počtu, k pedagogickým pracovníkům, tak vlastně ty děti nemají možnost se individuálně rozhodnout, na čem budou pracovat. Tak tohleto my těm dětem rozhodně máme možnost dát. Co si myslím, že je další důležitá věc, že je prostě blok, kdy mají možnost si pracovat na tom, co právě, na co mají senzitivní období. Není to rozdělené tak striktně, že teď všichni budeme dělat jednu věc, teď všichni budeme pracovat na jiné věci. Je to o tom, že je tam určitý blok dopolední, máme dopolední bloky, kdy to dítě má z té široké škály možností si opravdu vybrat to, co zrovna, kam ho to zrovna táhne, kde zrovna se cítí dobře. Takže to je jedna věc. S tou prací zodpovědnost za sebe, zodpovědnost za svoje činy, to znamená, když si něco vezmu, je potřeba to dokončit, dát na původní místo, myslet si na to. Většina Montessori školek i funguje na principu samoobsluhy, co se týče jídla, to znamená, děti si mají možnost servírovat jídlo. Takže to jsou všechno věci, které je nějakým způsobem, dle mého názoru, vybavují do života. Protože potom všichni, to je takové úsměvné, že vlastně, a to není jenom předškolní vzdělávání, to je i školství, že se poměrně ty děti nemají možnost se vyjadřovat, projevovat, tam prostě ten režim je malinko jinak nastavený, ale potom v životě my po nich chceme, aby se rozhodovali, aby měli kritické myšlení, aby byli zodpovědní za to, co dělají a tak dále, ale vlastně tu možnost my jim dle mého názoru v současném školství neumožňujeme. Ale myslím si, že Montessori principy tady to umožňují. To znamená, že ty děti opravdu se připravují na život v dnešní době tady a teď. Je dost možné, že jste některé rodiče inspirovala a třeba zvažují, že se vydají směrem Montessori. Tak kde najdou nějaké relevantní informace o tomto Montessori vzdělávání? Tak já si myslím, že v současné době nejkomplexnější seznam všech zařízení, co jsem měla možnost se podívat, nabízí Montessori společnost, Montessori ČR, která má opravdu mapu celé České republiky a i sama jsem byla překvapená, že těch Montessori zařízení, jak školních, předškolních, máme v České republice momentálně už poměrně hodně. Dobře, tak já vám moc děkuju za informace. Já děkuju za pozvání. Pro další videa sledujte náš web pigimama.cz a těšit se na vás budu zase příště.